Čau lidi, dneska jsem tady zase s Alešem. Čau v zastávce a dneska nám do minimarketu dali takový injekcí stýkačky a v tom by mělo něco sladkýho být. Tak to jdeme ochutnat. Tak, otevřem, kam mi to nejde zmáčknout. Jo, dobrý, už to jde. Jaj! Chutná to jako zhovna prostě. Sladký jenom. Kámo, je to hodně dobrý, kámo, mě to chutná. Já to dám třeba do Ačka, kámo. Já bych to dal jako doslova třeba do A-. Takže do Bčka. Ne A-, to je pořád lepší než Bčko. No tak... Tak asi se shodneme a dáme to do Bčka. Tak je to dobrý, doporučuji. Zatím čau.